Tak, no, chtěl jsem ho spíš špičkou k tomu druhému, ale dobrý, tadyhle mám nalevo na všechny placu dost. Doufám, že mi to moc nebude jezdit dolů. Tadyhle už je docela slušná střecha. Oh.
Pěkně. Tak. Asi trochu odfouknu. Tady je to dobrý na tuhle pravou stranu, že si to vlastně řežu od toho nejspodnějšího a pořád jsem nahoře. Takže nějaký skutálení nehrozí. Jsem tady dneska úplně sám, takže žádný chvátání. Padák. Tak, pěkně spad. Dobrý. Na letní dny jsem si pořídil brejle. Je to od CXS. A jsem s nima fakt spokojený. Krásně mi to sedí pod sluchátkama, mají hodně hubený hokejky. Je to vyměkčený a hlavně to má takhle ze zadu okolo očích výbornou pěnu. Fakt ten kůrovcový prach tam prostě nevleze. Trošku se v nich, když je teda hodně sluníčko, potí oči, nebo vlastně i teď, ale což to nevadí, to se potí i na nuda pláži, člověk to taky snese. Šli by i pod síťku, ale já jsem ji sundal, protože hlavně když to moc pere, tak já ji stejně nadzvedávám, většinou ty odlesky mi to kazejí, že je prd vidět. Ještě dělají žlutý sklo a čirý. To čirý si možná ještě koupím, protože do takového počasí pod mrakem by to asi bylo úplně ideální. Takže jsem opravdu spokojený. Měl jsem i od Husqvarny a takhle dobrý nebyly teda. Tam jsem měl takovýto oranžový sklo. Uvidím, jak dlouho vydržej. Stály 165 korun, takže kdybych měl dvoje na sezónu, pořád je to paráda. Se bude vadit. No.
Takže tamhle musím říznout jednu trojku. No je to jedno, oni sem stejně budou nějaký špičky došahovat. Ježiši, teď mi to padá. Dobrý. A je v prdeli. Dobrý. To se projdu, no. No, že je pátek dneska, že jo? Tak dostaneš přes vejce, no. Kdybych tam dal kolík, tak to bude 4 metry na obě strany od něj. Tak a tamhle ta moc daleko neletěla. Naštěstí tadyhle vedle tý jedle, no, tak dobrý. Halejce. Tak. Tohle to všechno na to ještě můžu použít.
Tak. Je to dole. Tak, myslím, že dneska to bude s natáčením stačit. Dneska to nebylo pravý ořechový. Po každý není posvícený, no. A dole to je ve směru taky, odvětvím.